Projekt obnovy Domu umění a Fatra pod názvem Preláťme na novou vlnu se zabývá obnovou a fasády Domu umění a Fatra, obnovou veškerých uměleckých prvků, zlepšení současného stavu budovy. Na mnoho let budeme mít lepší prostředí pro koncerty, pro naši uměleckou práci, pro nové netradiční projekty. Situace se zlepší velmi výrazným způsobem. Tím, že se nám podaří zrekonstruovat fasádu, vyměnit okna a obnovit osvětlení a stoličky v sále, budeme moci zrealizovat mnohem více kulturních akcí než dosud a budeme moci realizovat kulturní akce, které jsou určeny širšímu publiku, které budou moci využívat nové technologie a budou celkově přinášet více zajímavostí, více zajímavých věcí pro mladé publikum, pro menšiny, budou přispívat k boji proti extremismu. Projekt realizujeme se dvěma partnery. Zde v Žilině je to občanské sdružení Muzika Klasika a s norským partnerem privátní agenturou Potfaj A3A, která nám zajistí spolupráci s norskými umělci, které během 5 různých koncertů přijedou sem do Žiliny a budou koncertovat s naším státním komorním orchestrem.